A kurva, teďka jsem řekl, že videoklip byl asi vážný. To jsem pojebal, bráško! Dobrý, zdraví vás Jacob, největší, víte co? A já vás zdravím srdečně, ale srdečně u nového videa, ne nové video, ale prostě video, které jsem slíbil, že udělám na konci léta, vole more. V tomto videu vám chci říct pár vět, pár bodů, jak to bude, co to bude, nač to bude a jak to všechno bude. Za prvé bych chtěl říct něco o kameře, takže s touto kamerou točím teprve druhé video. Jak jsem slíbil, tak budu točit s kamerkou. Já jsem si koupil kameru jenom z toho důvodu, v červnu, že udělám videoklip. Udělal jsem videoklip, a pak jsem kameru zahodil do skříně a byla tam 2 měsíce. Teď jsem to vytáhl, nabil jsem si to, v pohodě, všechno all right. A točím video, takže něco o kameře. Takže první bod je kamera. Takže kamera je Osmo, je to GoPročko. Já osobně jsem velice váhal, jestli mám koupit GoPro 7, nebo od té firmy GoPro 7, nebo toto. Jelikož kamera GoPro stojí tolik a toto Osmo Action stojí tolik, jsem si vybral tuto kameru, že prý je to lepší, kvalitnější a tato kamera má, že jako vidíte, sebe. A u GoPro 7 to není. Takže první věc, kamerka. Kamerka je velice dobrá, spokojenost. Jako teprve je druhé video, takže nevím. Tato kamera umí natočit i 4K. Ale jelikož 4K, když dáte na YouTube, tak se seká. Jako záleží, jaký máte internet. Já mám internet třeba slabý, ale třeba někteří mají třeba internet taky slabý. A třeba 4K, grafika není 4K, jako 4K. 4K prostě je dobrá, ale seká se to. Takže záleží, jaký máte internet. A takže v dnešní době je lepší točit ve Full HD. V té grafice. Takže první věc, kamera. Výborná spokojenost. Je to taková malinká kamerka. Pohoda. Druhá věc. Chci se vyjádřit k fousům, k šiltovce, proč to tak je a nač to tak bude. Takže musíte zvážit, proč jsou fousy. Takže když mám k šiltovku, což je teďka momentálně, tak to video myslím vážně. A kurva. Teďka jsem řekl, že videoklip byl asi vážný. To jsem pojebal, bráško! No dobře, takže když mám kšotovku, tak video myslím vážně. Osobně je to osobní věc, když je kšotovka, nebo bez kšotovky, to je jedno. Když mám paruku a plus tomu fousy, tak to video nesmíte brát vážně. Opravdu vážně ne, to jsou prostě cringe, to je sranda. A počkám na kouli, nevadí. To je prostě sranda, takže teď to už možná víte. Takže když uvidíte fousy, to jsou spíš reakce, reakční videa. Tam jsou fousy, paruka, tak to je úplně cringe, to je úplně, vole, sranda, jo. Takže asi tak, no jako, teď už to víte, proč to tak je. Takže když budu dělat videa se šiltovkou nebo bez šiltovky, tak je to, tak jsem upřímnej a jsem normální, dejme tomu. Když mám fousy, tak nejsou normálně, tak jsou probudí nějaký vetřelec a prostě to jde ven. Je to ven a když mám kšotovku, tak to ven prostě nejde. Jsem slušný člověk. Za třetí chci říct jednu závažnou věc. Momentálně vidíte koutek. Krásný koutek, který jsem si vybudoval přesně před rokem. Ano, je to rok. Toto video točím, dneska je 38. a já ho vydám 1. září. Tento koutek vidíte. Naposled. Víte proč? Protože se stěhuju, protože je barák prodaný. Víte, co znamená barák prodaný? No, tento koutek vidíte naposled. Takže si užijte tuto atmosféru, poslední toto video v tomto koutku. Koutek zůstane, takže nevím, co s tím udělá majitel. Možná to majitel to barák zbourá, vyřeším. Takže třetí věc, koutek. A za čtvrté, co bude dál, takže očekávejte od září, což už je dneska, bude harmonogram na Twitchi. Takže po roce začnu pořádně streamovat na Twitchi. To je dost smutné po roce. Já vím, no, co už. Takže bude harmonogram denně vystavený na Instagramu, na Facebooku. Takže harmonogram, streamy, videa, vlogy, let's playe.
Jelikož jsem tak si podělal s těma Let's Playama, protože jsem si všiml, že je moc videí na Let's Play z GTA 4, je moc GTA 5, takže udělám Let's Play hodinové, takže když jsem dohrál GTA 4, měl jsem to mít asi 54 videí, což je mazec, takže kdybych udělal video hodinové, tak mám místo 54 videí, mám třeba 25 a 25 je lepší než 54, podle mě, můj názor. Takže čekejte hodinové Let's Play. Je to lepší, podle mě si myslím. Sere mi jedna věc, že prostě YouTubeři slavní můžou už točit Mafii 1, vole, remake. No remake, vole, jak stojí slovo, ještě musím ještě zjistit. Nevím proč, jako kdyby dali aspoň někomu šanci, nějakému novému člověku, třeba jak jsem já, vole, tak prostě stoupne hned sledovanost. Prostě, protože Mafia je zlato, kámo. Tam se bude těžit hodně peněz, buď na streamu, nebo na YouTube. No jasně, já když dám video, vole, z Mafie 1, vole, a někdy v září, na konci září, tak co? To bude jak GTA 4, vole, podle mě. Takže asi tak, takže Let's Playe, vlogy, videa, reakce, takže co bych ještě řekl, takže za prvé byla kamera, to jsem už řekl všechno, co jsem chtěl, za druhé fousy, vysvětlení, za třetí koutek, barák prodanej, jo! A ještě bych mohl říct jednu věc, takže proč nebyly videa, proč nebyly reakce teďka v létě. Celý červenec jsem se to vysral a celý srpen jsem stěhoval nebo zařizoval byt jako škrábaní a tak dále. Myslím jako drhnutí země, nábytek, stěhování, prostě bylo to hodně, takže to zabralo celý srpen, bohužel. Ale to nic se neděje a teďka slunko zalezlo, takže teďka bude asi kamera černá, no nevadí, co už, ale už je konec skoro. Takže kamera, fousy, koutek, co dál, to už jsem řekl, takže já jsem už řekl asi všechno, takže už ukončím, protože má. Jo a za páté, co ještě tak mohu říct na závěr, prostě teďka dostanu CDčko, jakože program na vytváření videí, je videí koko, to jsou koko, vytváření písniček, beatu, takže už nebudou takové ty beaty, takové ty vyloženě z internetu, jo, to prostě poznáte, jestli byl by přece, ne? A bude prostě vlastní hudba. A jako ten program, to dostanu od DJa, od slavného DJa Jara, Jaro, zdar. A ten program stojí 5000, já to mám zdarma, kámo. Posud, co to jsou, prostě já jsou VIP člověk, všechno mám zdarma. Takže asi tak, takže toto bylo jako jenom úvodní video na 10 minut, jak vidím, jak čtu, takže pochybu tak 9 minut video. Pláža, plážo, kolotoč, lup. Takže pokud se toto video líbilo, dej tam like, odběr, koment, sdílení a potkáme se rozhodně příště a budou reakce, bude prostě víc videí, bude prostě svok. Tak si mějte krásně, skládejte básně a teďka si užívejte poslední chvíli v tomto koutku. Takže doběj, čágo bélo, šílenci.